piece of heaven turns to dark. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Víš, je nějaký důvod, chci snát, poznáš to při pohledu do očí, když se na ně podíváš. Dostala se láskou, ale ta se rozpadla, tvůj malý kus nebe a štěstí se ti propadá. Někdy si říkáš, jestli ten boj stojí za to. Zase chvíle se ztratili v odlivu, jo. Jsou zametené a nic není jak vypadá. Pocit, že patří do tvých snů, se ti právě zdá. Udělal si vše, ale k ničemu to nevedlo. Snažil ses moc, jenom sílu ti to vzalo. Je těžký se smířit ze vším, co by skončilo. Je těžký zapomenout na to. Odešel si, ale v srdci na ní nezapomněl, miloval si, ale ona řekla konec. Definitivně pozbyla a ukončila vše, co bylo možný, za vším ti řekla s Bohem. Sleduju svý ruce jako kroniku svých příběhů, jak rozervaný srdce, které vylévá krev do směhu. Usíná pro něhu a touží pro ní vstát, a proto ničí otázka, proč mě nemáš ráda. Promiň, omlouvám se pořád znova. Promiň, začínám se raptovat. Promiň, už to chápu, další cesty objevuju, ještě jednou omlouvám se i za to, že existuju. Udělal jsem spoustu chyb a spoustu taky dělám dál. Přesto jsem vděčný, chvíle, kdy jsem padal, zocelilo mi to šrámy, které kdysi řvaly rzí. Dalo mi to hodně, prošel jsem si kolizí, rizí zlato ve tmě mizí, aby zítra přišlo cizí. A tak stojím tady a utápím se ve vizích. Láska jako svíčka hoří, zůstaneš stát a já se sebe ptám, jestli můžu milovat. To není rap, ani beat, to je moje srdce. NBR. Láska taková, jaká vlastně je. Láska taková, že nikdy neunavuje. Teďko mluvím k jedný osobě. Lásko, si to ty, tohle bude o tobě. Tohle není beat, tohle není rap, je to moje srdce, který na tebe mluví teď. Takže jeden velký cit, co já k tobě mám. Láska na první pohled, rozumíš tomu? Jestli ne, tak se na tebe kouknu znovu. Usínám, přestává, že zítra jdu za tebou. Nechce se mi spát, protože neusínám s tebou. Jen čekám, až přijdeš, pohlídnu ti do tváře. Miluju tě, řeknu, je to fakt, necituju ze slavikáře. Při západu slunce se chci dívat na tebe, nebo když budu moc, tak tě vezmu klidně do nebe. Žádný překážky se nedostavujou, oni chápou, že i lidi milujou. Tenhle ten rytmus, týhle melodie je tak nádherný, snad mě doufám nezabije. Máme jednu krásnější věc, kterou moc miluju. Jsi to ty a tuhle píseň ti věnuju. Tak proč nejsem s tebou, co pak se stalo? Kde byl ten háček, co se pokazilo?